čau, tak my máme jako hlad, jo? Jako my lidi, my jíme. My jíme jako. A teď mám náladu, budem vařit bagetu. Já ji namazal, víte, já ji tady namazal. Všechno tady namazal, no máčíte všechno. Domácí. Neko jsem udělal, jako hlada hruška, neko namazal, zápal kolo, začí kolony, jako neko byl zadamo, to je u mamky, to neko je u mamky, to je zadamo, jo. Vy musíte jít a ukázat nějaké potraviny a máte to zadamo, vy neplatíte, tak moje kuchyni, tak jdem na to. Tak jsme kuchyni, musím trošku krčit, tak jsme kuchyni, tak pečem po naplní. Tak jdeme plecháč, pečem takový plech. To máme někde tady. A tady máma nemá. Kde je plech? Kde je plech? No tady. Tady máme plechy. A neko bude. Budeme neko vařit, nebojte. Táči nějaká malá plechová. Tady máme plech. Vlezete tam. Přijdem, zase. Přijdem, neboj. Tak jsme pátí, tady máme pečící papír. Jasně. Tak, tady máme pečící papír. Nějak tam dáme. Takto. Uvadím to prvé, jo. Takto. A dáme to tam. Tak. Tak. Jako nějaký celý hlada hruška. Takto. My nebudeme vařit, koupíme ve slevě, bagetu dál. Vařit kolo za 15, sleva. Tak, udáme toto. Čekejte. Tady máme toto. Tam dáme, dívejte. Teďka nevím, co kam dát nahoru. Zase moment počkejte. Nevím kam. Byly tam nějaké pánvičky, tak to tam dáme. Takto. Vezmeme napalovač. Tak, půjčíme to na pál metlu. A já tam ho vidím. Dá si plecháč. Kolik tady máme plecháčů? Tomu je můžu tady prodávat. Jak to papaluje. Mám to dobře? Tak už tady to máme, tam máme bagetu. Tak to zazem. Tak dáme si minutku. Kurva, dám tu minutku. Tady dám tu minutku. Tak jdeme si máme napsáno 10 minut. 10 minut. U to piká. Tak počkáme a za chvilku to bude. Za pár minut. Chápete? Tak čus. Tu bude kravina. Čau. Tak jdeme to vytahovat. Ne jako moje pelo nebudeme vytahovat. Tohle, tu bagetu budeme vytahovat. Máme jabku. Čekejte. Musíte počkat. Jebana. Vyjebe pes. Tak jo. Tak to máme jako. Já to zkusím dát na bal. Zkusím to. Tak. Tady máme dobrou pizzu, bagetu. A uvidíte jak vařit bagetu. Toto by nějak na 50 minut. Hotové. Tak vyzkoušíme, jak to chutná. Máme si nožíček. Tak. Nakrájíme. Já to načíčím. No to je jedno. Tak jdeme kouset. Jdete pálí, jdete chvilku počkáme.
Jako bude hotové. A já tomu koukám tam a musím koukat tam. Jako bude hotové. Chápete to? Tu máme baketu. Trošku popálena. Ani rádi to se sákne. To bude tady, sákne to. Sákne to. Kurva. Tak trošku dáme. Tak to. A jdeme hledat. Jako, to díky dejte, tady máte nějaké maso. Tak to odejte nůž. Radím blbě, nevadí. Tak to nějak. Tak to a hledáte a máte teplé maso. Tady je hráda, tady je není hluška. Tak jdem na to. Já chvilku tady budem. To je jedno. Tak domácí bageta, úplně domácí, namazaná, dáme to u babičky, namadláte, přijďte domů, dáte to do peče a hotové. Jasné? Tady mám něco. Jako. Vykoušíme tak, to bude chutnat. Mňamka. To je nutné úplně. Toto také sačky může vadit. My furt hrajeme a kurva.